vítejte u tohohle videa ze zvukem. Jo, je to pro mě divný. Dneska tady budeme hrát něco, co vypadá jako Brawl Stars. Je to hodně podobné, narazil jsem na to na YouTube a říkali tam, že to není špatná hra. No, tak dneska se to vyzkoušíme, už jsem prošel tutoriál všechno, rovnou mi to tam dalo novou postavu a tu my si dneska vyzkoušíme, plus dneska dvě nové věci. Mohli jste si všimnout, že mám nový začátek, konečně jsem si to našel a jsem moc rád za 9 odběratelů. Nečekal jsem to. Je to fakt dost, jste blázni. A napište do komentářů, jestli mě odebíráte kvůli toho, že jsem dobrý, anebo kvůli toho, že jsem směšný. Doufám, že tam to. A všechny potom, kdo napíše ten komentář, tak půjdete do videa. Natočím potom short asi, uvidíme, co bude dlouhé, kde budu číst všechny komentáře pod tímhle videem. Tak, jak chcete být v videu, tak napište tam nějaký komentář a za 2 asi dny vyjde ten short nebo to video. Uvidíme. A jako už jsem to zkoušel 2 kola, to takhle, prochází ten tutoriál. A není to nejhorší hra, ale na 100% Bravka je lepší. To ani nediskutuju. Bravko není to zase nejlepší hra. Ale je to v pohodě hra. Tak a vyhráli jsme. Tohle se video je takový slavnostní. No a odhalení uvidíme. Odhalení bych asi za 20 odběratelů. Já mám i svoji kamarády, kteří taky natáčí. A oni mi řekli, že to měl zkusit. Zatím se mi docela dáří. A jdem hrát. Asi tohle teď jsem si asi nastavil tím asi novej, takovou nebude Game Grab, jestli se to tak jmenuje v téhle hře, ale v Bravku, jo, je to hodně podobná věc, tak by asi mělo být něco jiného, myslím, nebo tam je jenom jeden, takový ten, jo, je nějaký Clash, to bude, jak jsou hejsty v Bravku, tak tohle bude ten Clash, vidíte, musíte rozbít nějaký ten diamant a tam musíte rozbít, ale tady jsou nějaký příšery takhle. Sakra. Není ty? Je to dobrý. Já jsem se lekl, že tam bude jenom ten Game. Ale to video bych chtěl mít aspoň 10 minut a já prostě budu moc rád, když tady prostě bude aspoň 10 zhlédnutí, bych byl moc rád. Zhlédnutí už je to jako docela hodně. Už jsme to dali na hodně videí, myslím. No, já jich moc nemám, jsem začátečník, ale těch odběratelů je docela dobrý. Tak. A pokud chcete, abych natačil i shorty, nebo jestli chcete ještě někdy, co to je? Lidi, tohle musíte vědět, sledujte tohleto.
Pane bože, tady je reklama. Jo, je to naprosto jednoduchý, prostě jenom takhle mačkáte a dole se to začne v tom zůstatku Nevěřte kombi. tomu hlavně, Vidíte to? To je Nevěřte naprostá tomu. pecka. Nevěřte tomu. Neuvěřitelný, tak jo, jedeme dál. Pane bože, Jo, jasný. super, tak pojď, dávej ještě. Ne, Vypeckujeme to pořádně, tak pojď. Takže pokud chcete vyhrát... Ne, nevěřte. Byl to, a potom vám to sebere všechny peníze a všechno. Hlavně to nedělejte, ano? To je upozornění. Fakt to nedělejte. Ta aplikace, to by vám všechno sebralo, na tam klidně může ukázat, že to dostala a oni to můžou poslat jenom kvůli té reklamě a potom, jak jim dáte ten účet a sebere vám to všechny peníze, nebo se nic nestane. A nebo vám to bude strhovat nějaký plátky, třeba 1000 za měsíc. A to fakt jako nechcete, fakt tomu nevěřte. To je strašná kravina, takhle lehce peníze neseženete. Existují nějaké aplikace, které vám to umožní, fakt, že jako dostanete, ale musíte do toho dát taky peníze. Takže třeba jeden spin stojí 20 korun a je to náhodný, jestli zvládnete, jestli vám to dá nějaký peníze zpátky nebo ne. Jsou takové aplikace, ale většinou vám to nic nedá a dá vám to třeba hodně do toho data a dá vám to míň, anebo někdy se stává, že fakt jako vyhrajete hodně peněz, ale já bych to nehrál. Nemusíte mít vůbec štěstí a může vás to stát strašně moc peněz. Takže tak o to bych šel dál. Tyhle informace nehrál. Tak, druhé kolo, zatím vyhráváme. Tak. Jsme ještě neubrali ani jedno hapečko, co je to krystal nějaký. Takhle až dodal, jo, hustý. Rychle musíme jim to zničit, ale rychle. Už to budeme mít zničený. Sakra, ještě nám nic neubrali. Tak je to, že jsem asi na začátku a je to taková nová hra, takže tam není moc postav. A tohle co dostanete, když dáte první 2 hry tohle co zvuka. Jinak na začátku tam je nějaké takové podobné jako včely. Tam je prostě šelina, jenom je to chlad. A tohle co podle mě je takový vlk, to by mohlo být... Má to větší vyrání, na to jako by měl říct, tak asi by mi to připomínalo Edgara. Asi ne, nebo Rokita, protože on neskáče. On takhle se točí. Nevím. Určitě Kouta, určitě ne, ale Prima nevím. No trošku ještě nějaký ty postavy na blízko. Tak oni nám teď taky ubrali strašně moc toho. Měl bych jít to rychle tam. Rychle. No, to neprohraju. Rychle. Sakra. Je tam nějaký můj hráč, nebo někdo takhle? Jo. Vyhrali jsme. Nice. Dáme asi ještě poslední kolo a pak ukončíme video. Tak. Už nebudeme dávat tohle, protože to nám dá zase reklamu, když dáme křížek. Dáme poslední Clash a potom už bude konec videa. No, tak. Tak, snad se vám videjko bude líbit takhle a no, bude to hodně jako takové, nevím, snad to bude mít aspoň 8 minut.
Já doufám, že se vám tohle videjko líbí a líbilo. Určitě to za chvilku skončí. Tady jsou i ty křáky zase. Mě nenapadlo. Sakra, dosti. Napište do komentářů, když dáte 2 komentáře, mně je to jedno. Jaká je vaše nejoblíbenější postava z hry? Za mě je to určitě Kit, ale kdybych měl hodnotit ty starší, tak to je za mě asi Colt. Colt není vůbec špatná postava. Já ho mám Colta docela rád. Sakra, možná, že prohrajem. Poprvé v tomhle videu možná prohrajem. Ne, poprvé v téhle hře vůbec. No. Musíme to chránit, ale musíme zničit dvě věci musíme udělat. Dvě věci. Sakra, nevím. To je to těžší už teď. On asi prohrajem. Ne. Sakra. Tak. Ja. Defeat. A kdybyste tuhle hru chtěli hrát, tak se to jmenuje Freihem. Já vám to dám do komentářů, vám to napíšu, jak se tahle hra jmenuje. A jestli vás baví Brawl Stars nebo nějaký takový podobný hry, třeba jako Zoba, myslím, že se to jmenuje, to o zvířatek, to by mohlo být další video, ta Zoba. Tak, už tady vyberu věci. Tak, a možná z téhle hry ještě jiný videjko dáme. Česka, to bude nakonec. No, tak. A vám ještě ukážu. Vidíte tady. Zatím jako není to úplně málo postav. Tak mi vypadala ta fejková Shelly. Tak a já se s váma loučím a čaute.